Do a vážení přátelé, na trest nám teď vyjíždějí veteráni. A kdo to by měl mít startovní pojedná, všechnou se to přijíždějí. Postavit, kurva,
tyhle ty skoky na těchto starých, téměř nepružících, netlumících motocyklech. Jak už vám říkal, že zodražil a této slovinské trati se žijí čertí, peší, máto a tak dále, takže tam... Takže děkuji, Karlo Jiřinovi, a ještě ne, protože máme třetí, máme tady... Ale ať je Evžen dá mikrofon a pozvěte. Takže ještě jednou děláme tady... Evžene, dej mu mikrofon. Opravdu to řekni. Já žádný nemám. Chtěl bych pozvat na seznam Hanzu Bechtolda, se uspoluje s CEM, protože bohužel se tím rozbil stroj Jumbo a nemohli odstartovat ani do jedné rozlišky, bylo nám to všem hrozně líto, ale Lidl Lenner udělal přátelský gesto, přišel jim na druhou rozlišku motorku, a takže se představili aspoň v té druhé rozlišce, bohužel prorazili kolo, tak jsou smolaři, tak dostanou cenu diváků a... To je super město, náležitě oceněno i potleskem, a až si převezmete ceny do otázku. To mají ty prkínka. Energii, grafoli. Zavřívat ty hodně, už ti nebude pálit. Tak se půjdu napít a můžeme tedy dotaz Pepo, já ti taky gratuluju. Říkajte, co jste to tady měli za motor, já když jsem tam zhruhl, tak jsem si myslel, že tady jezdí pukiny. Tyhle ty starý bodybuildy se mají vlastně z obsah, kolem 90 100 koní, takže je s tím problém se s tím někam trefit. Dolů, my jsme to s Petrem počítali, tak dolů stopce to s náma má tak 5,5 metra, takže jsme tam nezastavili, tak je nová cesta dolů v silnici. Asi tak, tebe tady sice každý zná, ale já teď...
nedá mi vzpomenout. Jak ty to děláš, prosím tě, sedneš na sajdu, vyhraješ. Sedneš na čtyřkolku, vyhraješ. Sedneš do auta, rally, vyhraješ. Prosím tě, je něco vůbec motoristického, s čím neumíš, nebo co bys nevyhrál? No, tak nevyhrál jsem to asi ještě spoustu, ale ještě mám čas, teď mě není tolik, do důchodu ještě 8 let. Pokusáme na trvou, že třeba přijal, ten se tak jezdil, já už mlčím. Takže to byl Petán a jeho soupeři, zatazkujte.